Dobrý den. Na tomto webináři si ukážeme funkcionalitu tzv. Nových výpisů materiálu na výkresech. Jsou tři důvody, proč se tímto tématem zabývat. Za prvé, tato nová funkcionalita nahradí v budoucnu tu stávající, to znamená, pokud jste si vytvářeli své vlastní výpisy materiálu na výkresech, je vhodné si začít tyto šablony převádět do této nové funkcionality. A za druhé, nespornou výhodou těchto nových výpisů je, že vzhledem k těm předchozím se výkresy s těmito výpisy mnohem rychleji vytvářejí, to znamená rychlost. No a za třetí, vytváření těch šablon je mnohem jednodušší, jak si za okamžik ukážeme na příkladu šablony pro výpis plechu. Ta šablona se vlastně vytváří přímo v prostředí AutoCADu. Já jsem si tady vytvořil pomocí úseček jakýsi raster, aby se mi to vytvářelo trošku jednodušeji. Tak, kde k tomu najdeme ty ikonky, takže pokud používáte pásy karet, zde v pásu karet AS dokumentace máme tyto tři funkce, anebo pokud používáte klasické prostředí nástrojích panelů, najdete tyto tři funkce zde. Takže prvním krokem je vytvořit si buňky výpisu, což se zadává takhle dvěma body jakýsi obdélníček, tím se vytvořila ta buňka. No a nyní v dialogu, který vám připomíná dialog pro nastavování popisů a stejným způsobem se s ním pracuje, tak se určí obsah té buňky. Takže v té první řádce většinou jsou jenom texty, vlastně označení, co ten sloupeček bude obsahovat, takže já si zadám vhodnou velikost, můžu si zvolit typ písma, podtržení, barvu a tak dále. Tady vlastně v té další kartě máme ohraničení, takže já dám, dejme tomu, zarovnání dolů doleva a dejme tomu ten pravé ohraničení nemusím vytvářet, případně ani to dolní. Tak, tu buňku si můžu skopírovat pomocí AutoCADu a zedituju. Takže můžu upravit ten rozměr pomocí uzlu a samozřejmě poklepáním také obsah, takže tady bychom měli název. Tady budeme mít, dejme tomu, délku a změním zarovnání na pravé, protože se bude jednat o číslo a tam je to vhodné. Tak, znovu skopíruji tyto buňky. Tak a zase upravím. Takže tady bychom si dali, dejme tomu, počet, tady budeme mít materiál, hmotnost jednoho kusu, a co se týče těch rozměrů té tabulky nebo těch buněk, tak nemusí to být zcela přesně tak, jak to pak budete chtít mít ve výsledku, protože ta tabulka se dá přizpůsobovat. Tak a tady bychom měli celkovou hmotnost té položky. Tak a upravíme zarovnání. Tak. Další řádku vytvoříme s kopírováním a zase editací. A tady už bude v té další řádce vlastní obsah té tabulky, takže obsahem těch buněk jsou takzvané tokeny. Ty tokeny vybíráme zde, takže pro tu pozici máme tady číslo hlavní položky. Tady dáme token jméno. Ten pro délku se jmenuje stejně.
propočet tam bude token, který se jmenuje quantity in model. Materiál se jmenuje také materiál. Tak pro hmotnost jednoho kusu se jmenuje token hmotnost. A pro celkovou hmotnost položky je token, který se jmenuje weight model selection. Tak. A vytvoříme si třetí řádku, která obvykle obsahuje, nebo tu poslední řádku výpisu, která obvykle obsahuje součet některých těch sloupečků, takže v našem případě si to ukážeme na tom sloupečku pro hmotnost a počet. Takže nejprve si upravím, dejme tomu ty rozměry, protože tu poslední řádku mám o něco větší. Tak a upravíme ten token. Tím, že nebudeme přepisovat, ale dáme kurzor na začátek toho pole a dáme před ten vlastní token, který chceme sečíst, tak tam je token součet. Tímto způsobem můžeme upravit. Tak. No a ještě tam můžeme dát třeba takto. To ohraničení. Tak je jasné, že tady bychom museli dát ještě třeba s nějakou prázdnou bunku nebo něco podobného, dá se to ještě upravit. Tak jako další krok je vytvoření takzvaných skupin, protože to záhlaví, ten vlastní obsah a ty bunky to, těch součtů musí být ve vlastní takzvané skupině, což se udělá příkazem AutoCADu, anebo tady na to máme tu ikonku Advanced Tool. Název těch skupin je přesně dán, takže to záhlaví té tabulky se musí skládat ze skupiny, která se jmenuje Report Header. A vyberu ty buňky, které tam patří. Tak. Ten obsah, ty buňky s obsahem patří do skupiny Details. No a součtová skupina se jmenuje Group Footer 1. Tak. To je druhý krok pro vytvoření té šablony. No a třetí je třídění a obsah výpisu. Takže zde si určíme, podle kterého sloupečku se mají ty řádky třídit, takže já to budu chtít podle čísla pozice, takže to už tady mám nastaveno. A filtr objektů se týká obsahu té šablony, takže tady mám, řekl jsem, že ta šablona bude pro výpis plechu, takže tady mám zatrženo výpis plechu. Tak. Teďka tuto šablonu musíme uložit, a sice kam? Šablona musí být uložena do složky pro Advanced Tool, Shared, Support a udělal jsem si složku BOM Template. Tak, aby Advanced Tool věděl, že má používat tuto novou funkcionalitu pro výpisy, je potřeba to nastavit pomocí defaultu, takže pustil jsem Management Tools, aplikace defaulty a zde vyhledám slovo nové. A zde vidíme default nové, používat nové výpisy ve výkresech. A už to mám zatrženo na jedničku, takže je potřeba to zapnout na jedničku a pak případně znovu nahrát databázi. Tak, tady už vidíme model, na kterém tu novou šablonu můžeme otestovat, takže tady vyberu několik plechů a vytvoříme si vybrané pomocí procesu vybrané jednotlivé díly.
plechy. Tak otevřeme ten náš vytvořený výkres. Tak, v tuto chvíli ještě tento výkres neobsahuje ten náš výpis. K tomu by bylo potřeba si upravit ten prototypový výkres. Nicméně já tu šablonu nebo ten výpis vložím teďka dodatečně, a sice tímto příkazem. Zadám vlastně dvěma body obdélník, který určuje šířku té šablony, fixační body. To zadání vlastně je stejné, jak znáte z toho předchozího způsobu. Tak a vyberu tu šablonu, kterou jsem si tam uložil. No a poslední krok je mášnout funkci aktualizace výpisu. Tak a šablona je hotová. Takže já děkuju za pozornost a těším se na některém, že se uslyšíme na některém z dalších webinářů.